V dalším díle letního speciálu pořadu Napřímo se moderátorka Bára Divišová vydala za předsedou SPD Tomiem Okamurou. Ten ukázal, jak umí vařit, zavzpomínal na pobyt a šikanu v dětském domově a promluvil i o komplikovaném vztahu se starším bratrem. Dneska má Soreho Jire Mašta. Sorekara má Jire Runová, ano, gomábura, ne? Gomábura. To znamená sezamový olej. Dobře, všemu jsem rozuměla. Maminka onemocněla, tatínek musel pracovat v Japonsku, no, takže jsme skončili tady v tom dětském domově s mladším bráchou, o staršího se postarala babička. No a tam jsme strávili teda část dětství, takže to zase byla, myslím, jako výborná zkušenost, protože tam jsem samozřejmě zažil tu šikanu. Bratr je členem KDU ČSL a moc to prožívá i na úkor našich vztahů. A starší bratr, tak ten teda jako nemáme moc na sebe času. Jste měli nějaké on něco řekl na svém Facebooku, před vámi varoval. Já ho neberu jako nějakou konkurenci. Z mého pohledu je to brácha, který ho mám rád. Jo, je to starší brácha. A mám ho rád, no a on té nenávisti pokračuje zbytečně dál. Kdo vaří u vás doma, vy? No já bydlím sám, takže... No, vy jste kvůli politice se vzdal osobního života? Ale tak... Nebo takhle jste to prezentoval? No tak... Já rád vařím, takže já si vařím doma sám. Jo? Jak je to s tím osobním životem? No tak... Vzdal jste se ho, nebo... Ne, to jsem se nevzdal, tak ale... To víte, tak člověk hledá tu pravou. S bývalou manželkou, to je moje nejlepší kamarádka vůbec. A... Partnerství funguje. No, je to úplně, to je moje nejlepší kamarádka.